číslo 331 ze stanice Praha hlavní nádraží do stanice Lichtenhauptbahnhof. Bližší informace týkající se jízdy vlaku naleznete v mobilní aplikaci Můj vlak, nebo vám je podá vlakový personál. Přejeme vám příjemný... Der nächste Halt ist České Budějovice. Planmäßige Ankunft um 7.59 Uhr.
sezóny asi. That's fine.
plánovaný příjezd v 8 hodin 24 minut. Ladies and gentlemen, welcome on board the Eurocity train 331 from Praha Hlavní nádraží to Linz Hauptbahnhof. You can find more detailed information concerning the train journey in the Mobile mobile application, or you can obtain it from the train crew staff. We wish you a pleasant journey. The next stop is Velešín Město. The scheduled arrival is at 8:24 a.m. Sehr geehrte Fahrgäste, wir begrüßen Sie im Eurocity 331 aus Praha, Hlavní nádraží nach Linz Hauptbahnhof. Nähere Informationen zum Zugfahrt finden Sie in der mobilen Anwendung.
je to kleptomonka, tak se nakrát na pár cent, pár nějakých těch věcí. Dobrý.
mão. Thank you.
26.8.2024 výlet do Lince. Und es sagt, wo du bist.